To já se zahraju nedalý asi raději teď. Se z té do toho okay. Nechtějí hrát tankové. Full AP nedalý, no a jak jinak ty vole? Oh, yeah! Season 1, Season 2 Challenger player. Dobrej pokus, Franto, ale v sezóně 1 a sezóně 2 Challenger nebyl. Got your ass. Ale jinak dobrej pokus o flex. Beru kytku dole. OK. Když nenajdeme nějaký pouk, tak se nám tu bude rád těžko tohle. Gól! Aha, dobré. Já to flashnu, že tady to nešlo. Cítím smůlu. Nemá flash? Ne, nemusím. Jo, on můžu dávat spolek. Dobrý. Nice, good job. Phenomenal evil. Ethereal weapon. Počkej. To by myslím. Jako with haste by byl brutální, že budu běhat nesmyslně rychle jenom poukovat. Chci být tady rychlej a hodně poukovat, nebo raději fakt dávat velký damage? Asi rychlej. Tady ti nikdo nemá chytit. Ale můžeme jako naběhnout a dát one shot. Jako Ethereal weapon by byl hustej, protože by mě kvéčko procovalo Lich Bane. Beru dole kytku. Gwen nemá Včko. Bacha, budeš to mít oba? Gól! Mám ho? Mhm. Tohle nemá nic. Nice. OK, já jsem CDR boty. Takže musím hrát Night Harvester, bohužel. Přejiším, vyhrál ten Ethereal Weapon. Tak tam hraju Lich Bane, nejspíš Nashorstu, který mi to bavne ještě víc. Horizon Focus, něco takového. Ale ono těch on-hit itemů prostě nemáš. Tak moc, no, ta Hellfire Hatchet. Na druhou stranu ty můžeš vlastně, když máš Ethereal Weapon hrát AD itemy a dáváš damage přes kvěčko. Jako Hydru a tady ty víš. Čel jsem přes portál, jo? Jo. Jdu na chcina. Beru kytku. Bere asi portál, jo. Budu pro kytku. Nemá ult. Nice. Oh. Nice, nice. Můžeš Gunblade tak heal, yeah. Není, Gunblade nedělá nic onhitovýho, vole. Kdyby hrál onhit, tak hraješ prostě Hellfire Hatchet, Botrek možná, takový jako to chceš spíš na championy, který profitují z attack speedu a zároveň dávají basic ataky, jako je například třeba Fizz, že jo, který jsme viděli s tím Ethereal Weapon a bylo to hrozně silný. Já to mám rád i na magii kvůli Lichbane jenom, ale pravda, že ty stají, když trepíš dobrý kvěčko za nedalý, tak prostě můžeš zkoušet na ten basic, jo, to je catformě. Vyplatíš to jako první item Axiom? Nevím. Jako dává 55, to není špatný. Za mě Duskblade, no. Duskblade je tady unbalanced. 25% bonus damage na všechno je lepší než 20% na účko. No útunu nemůžu missnout. No to je pravda. Ale to ti buffuje i účko. To je pravda. Jo? No tak všechno. Ti dává 25% bonus damage base on missing HP. No. Mám Bartut. Oni
oni zrušili to, že tady nejde skákat, nebo co? Aha, ona to může... Utíkej, jo? Jo. Se vrátím. Op, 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 op. Jom, jom, jom. Dole kytka. Nahoře taky, a i vlevo. A už si můžeš revivat. Já ti nechám tu kytku, jo? Jo, taky revivuje bacha. A jim nehraje zóna. Dostal se mu to tam, vole! Nice, nice. Nice, good job. Good job. Ten wave haste byl dobrý pick. Na tyhle dlouhý mapy minimálně. Jam, ale na špatný cíl. Na W to nechci rolnem. Okay, co ten boomerang, ten by mohl být v pohodě, ne? Jako pouk, že chci koukat, tak jo? Právě relativně málo, ale je to otravný, je to každých 7 vteřin. Okay, okay. A možná mi to bude pracovat Night Harvester, takže... To bylo fajn. Jsem našel Breton Jam, ale bohužel na Včko, no, nevím, jestli pokládání pastiček je, vole, tak vynikající. Bere kytku. Jdeme na Brandon nahoře? Aha, dobrý. Já jsem minus? Já nemůžu to. Já jsem se odpálil na místě, asi jsem to posral, já nevím. Máš tam lantern. Ještě mě nemůžeš resovat. Nice. O, já to pokazil. Znova. Dobrý, máš tam lanternu, ale bude tam čekat, tak pozor. O! Dobrý. To postral. Bude revivovat. Nemůže revivovat. Aha. Dobrý, máme. Vole, není nějaký třeba nesmrtelný dědek, vole? Je docela, co má? No jistě, Hellfire Hatchet, že jo, ti stačí. Jako jestli chceme zábavu, tak já můžu koupit jeden AP item. A dát ti movement speed, teda abilities. Jo, tak ty vole, tak to udělej. Tenhle jo, počkej, tam ten. No až budeš mít ale hodně, kolik máš? 70 zatím. Tak to není warp, až budeš mít třeba 200, jestli budeš mít. Jo. Nic, netrefím, hlavně přijíždí, jo? Jo. Voda má zas. Nejsem trochu rychle? Já si umřu. Já tě nemám jak resnout. No jo. Můžu jenom poukovat. Musím to nějak uhrát. Tak takhle se hýle docela hlavně, no. Nemám určitě taky to blbý, no. Na to nemám damage, to je support ten Nunu, víš? Já nemám penetrace. Jenom. Jako můžu vzít Drylajku a být ještě otravnější, anebo tam poslat klobouk. Talon Gwen, oni nemají MR, tak já vemu klobouk, ať mám taky nějaký damage, protože zatím jsem jenom otravnej. Třeba pak nejvíc. Pak vemu Voidu a Drylajku asi, no. Já myslím, že tam nenajdu, bohužel. Hele, u tebe buď to už Black Cleaver, anebo jo. To, no. Já beru. Třeba nejvíc, tady to. Abilities. Ten Hellfire Hatchet je na tobě taky dost dobrý, jo? No, dá se. A to je on hit. Já jsem umřel v nějakém stunu, ale nevím v jakém. Proč Gwen možná? Nemá stun. Oni asi mají, nemají. Na měla nějaký účko? Nevím jaký, ale. Jo, Kasiopka. Možná Kas. Jo. Budeš potřebovat redukci na healing do toho Nunoha. Já ji postavit nemůžu. Jo. A já nevím, proč se taky healuješ, do čempu by to mělo být nevnutý. Má Moonstone, ten Uber a Spirit Visage. No jo, ale Ultimate Revolution si beru, ne? To je asi moc broken. Já beru další movement speed. No. Co to dává vůbec kromě movement speedu? 10 až 30% bonus damage, když mají víc životů a jsou větší. Chudák! No. Chudák! God!
Ten se na to lolko tak těšil. Nemám furt antiu, jo? Aha, no tak to bude těžké, musíme hrát pomalu, velmi pomalu. Já mám dvě ultimátky, to zabiju, ne? Snad. Nezabiju. To vypadá, že bys to zabíjel. No. Ber si kytky. Jo. No tak, mě neodrazuj. Já neumím skákat, já jsem tak rychlý, že se mi to stejně vyplatí. Možná můžeme hrát na pouk jenom, nenech ho kousnout. No jo. On mě flešnul. Nice, good job. Já mám tisíc movement speed, když se bavnu. Tak jo. Já vemu Vojdu, protože on postaví resisty podle mě. Já on už nějaký má. Vojdu, ať jsem otravnější, tak tomu vemu relajku. Já ti vemu už to. Na cooldowny. Tak jo, 800, 900 movement speed. Perplexity. Jo, perplexity by možná byla lepší, no. Co já si moc nedávám teda. 27 to není moc. A wise. Au. Wow. Mě outlinul. Může revivat baka. Jíčka? Nebo on to má bere več. Teď. Nice. Pičo, chyť si mě, debile, chyť si mě, šulíne, chyť si mě, pitomej popeček, zhebni! Ne! Počkej, ne, zhebni už! Nice. Mám postavit hydru? To nevím. Já vezmu o Ryzen Focus. Mám 213, ale moc ti nedávám. 43, to už není špatný. On nemá žádný movement speed, ten Yoda. Au. On má hodinky teďka. Já to nesíhám pilotovat, by the way. To nedalý. To je blbý. Co to bylo? Tam má hodinky. Bum. Já můžu asi. Jo. Pač. Ou, prvé, mnou baka. Nice, pěkná trva. On se zabije, ne? Ou. Ty vole, to asi nedám, brašo. A. Velplate. Nice. GG. Proč jsou tam oni? Jo, on je jenom tak velký, že mě zakryl. Já jsem vzadu sám. Good job. Vojstav je nejvíc vzal s item, když je tu perplexity. S tím nesouhlasím. Perplexity ti dává mean damage do cílu, když stáváš jenom spely, že jo, většinou. Někdy hraješ do tanku a vyplatí se ti to, ale třeba do toho Brenda dává víc damage Vojda.